kam se ta jeho snaha dostala. On opravdu počítá, že tam je stavebnic, nebo dílů dodávaný s různými ostatními výrobci a spolehá na to, co si vyrobí sám. To, že to všechno je naprosto perfektně, to je výkaz tento krásně letající vidění. Je to letadlo, které patří v takové kategorii. Že výkon je tam na místě, v modelářském provedení, v maketářském provedení, které nám tady vláda předvádí, tak je to taky velmi centrý model. Všichni nové modely, takové dotahy, kilometrů za hodinu. Tenhle vzor letá po nich pomaleji. Já si myslím, že tam taky určitě bude. Takže tohle letadlo by vás na dálnici stejně velice snadno určitě předjelo. Model je také kompletně autorský dílem hlavní brože, protože ten opravdu vidí a kontroluje všechno sám. Při výrobě těchto modelů tak ale je tam hodně kompozitů, je tam hodně silné tkaniny pro různé výstupy. A protože Lado je takovým už opravdu zkušeným konstruktorem, tak všechno, co kolik má čeho krát. Takže jeho letadla jsou lehenký, uměrné rozkosti a naprosto způsobem, že letají. Víte konečně sami, že tohle letadlo je všecko, co má všechny je to mít, takže to teď bude na jako pohon tyhle ty turbíny používají elektrický benzín, kerosín a mají poměrně velkou spotřebu, takže v těchto menších modelech bývá 2 až 3 litrová nádrž paliva a stačí pouze pro několik minut letu. Ty větší turbínové modely ty se budou samozřejmě podstatně říct. Tam je třeba 5 litrů kerosínu a těch tam bude ještě to za nějak 5-6 minut letu. Vláda u svého modelu výstupu vyřeze, nasazuje na přistání, pozor na tu plochu, bezvadný, až jako ve skutečnosti na zadní podvozy na podvozy, bez vlády, bez rozkrání a klání se před jeho umem, před jeho snahou a hlavně před výsledky, protože se těchto modelů věnuje opravdu hodně dlouho.